Vánoce se dnes pro mnoho lidí změnily ve dny horečných nákupů a obžerství. Duchovní význam těchto svátků jakoby se vytrácel. Připomenout si či obnovit staré tradice se rozhodli lidé ve starém městě u Bruntálu. Již několik let se proto na Štědrý den setkávají v místním kostele. Připomínají si, jak se v minulosti o Vánocích bavili naši předkové. Jedná se o setkání v kostele, kde stavíme Betlém, zpíváme koledy, odléváme olovo, hádáme osudy a přejeme všem občanům, kteří se toho zúčastní, krásný Štědrý den. Betlém samozřejmě se tady staví každoročně, nejenom proto, aby jsme dali tradici zpátky, ale musíme naučit tu budoucí generaci těm našim tradicím, které jsme se naučili my. Já jsem tam dávala ovečku, já jsem tam dávala krále. Každoroční setkání má pravou vánoční atmosféru. Tu ještě umocňuje prostředí jednoho z nejstarších kostelů v regionu. Pěkně se to povedlo. Lidé se setkali, pobavili, poradovali. Tak ať jsou šťastné a veselé. Jo, moc se mě to líbí, je to bezvadný. Byli jsme to v loni, ale to jsme to i po druhý a pěkný to je. No krásné, nádherné. Poprvé právě, ale líbí se mi to moc. Já bych našim občanům chtěl popřát, aby se jim v naší vesnici dobře žilo příští rok, hlavně zdraví, úspěch v práci, v rodině a aby se více zúčastňovali těch našich akcí, hlavně ti domácí, protože si myslím, že ta účast těch starousedlíků nám tady ještě trošku takových chybí. Nám nezbývá, než se k tomuto přání připojit a pozvat všechny na příští vánoční setkání v kostele Neposkvrněného početí Panny Marie. Ladislav Voledníček, televize Polar, Staré město.